Twisted.com. Takže, prosím vás, přivítejte, ale úplně super aplauzem. Thank you.
Star. Takže ještě jednou závěrečný aplaus. Jarda, Míša, Kuba. Fantazie. Děkujeme moc. No, Jarda. Vracem. Vidíš, já nevím, co bude dát. Nemůžeš taky dejka. Takhle jsme s Jaruškem jednou asi před 10 lety zatancovali v přímém přenosu Stardom Jive. A já jsem si řekla, už to říct, do hajzu, už mám ten čaj zaselej za sebou, protože jsem byla úplně vyřízená. A netušila jsem, že další 6 let ho budu tancovat asi ještě 20krát měsíčně. Takže jsem se fakt asi časem naučila a takhle jsem přesně vypadala vždycky. A oni se mnou chtěli dát rozhovor. A teď to uděláme naopak, Jarušku. Teď se to zažijí, protože ještě to opačím radu. Takže, teď mi řekni, co nás čeká teď. No tak přátelé, teď se můžete těšit na krásný taneční blok, který je připraven z různých mixů, písní a tanců lidových. A všetně mi říkám, co vám to bylo. To nemůžu prostě říct, protože prostě jako dáš, nebo já. No, tak to, a 4 minutky to trvalo, co? Přátelé, kdybychom to trošku, jako malinko, měli víc času, bylo by to lepší. Já vám můžu říct, že zhruba po minutě a půl se mě v těle, i ne, mě v těle rozvila kyselina mléčná. Přestal jsem cítit nohy, minutě a půl. Ve 2 minutách jsem ztratil vládu nad rukama, 2,5 minutách jsem přestal vidět. A ve 3 minutách vlasy. A právě s posledním úderem mi vypadl poslední. Děkujeme ti. Díky Jardo, vím, že uměla teďka taky tak dobrý lepsou. Budu podem mistře Republiky, na mistře Republiky, mistře Evropy. Mistře Evropy, krásně. Jarda, 16. mistře Republiky Latině? 7-4, to je bylo. Ale na Blackpool se taky se nějak jak ujel, ne? Taky. Když ty to znáte, tak stavíte to, já to budeš. Hey, Jarda.